A tady, přátelé, jsou dvě růže, které vám nejdéle vydrží ve váze čerstvé. Label a Belle Rose. To jsou dva druhy růží, které vám nejvíc vydrží. Menai Roses, pěstitel Afrika, Kenya, velikost hlavy L. Takhle vidíte, úplně čerstvé, nenapité. Tady se můžete podívat na barvu těch květů. Zajímavé. Label, Belle Rose,